On se bojí, on to vidí. Takže nevezmeš mezi děcka, ale to takhle vypadá, no. Chceš černou, žlutou nebo tu oranžovou? Kam jdeš? Vodička. Už ví tak. Radí. To je široký. Přišla liška. No, tady přišla liška. Beruška. Teď jsi to včela. Tak, potom Broutě! Jo, pojď, můžeme tady někde spí ve sloji. Neboj. No, běžte holky, no, běžte podpořit rozpíka. A už jde. Až se objeví, tak ho vpichneš do srdíčka. Kastíku, píchni ho do břicha. Milane. Čekuláv, to bylo rychle. Čijou. Brečio. Jo, to se nám taky stalo. To spadlo. jste nebyli u 5. Tak, výborně. Červená karkulka. To zjistí, jak to tam vypadá. Jo, už. Michal, to seš ty, viď? Ten mladý tady. Michal? Já to tady ještě nemám tady předsaný, člověče. Já tady mám o tobě celou stránku. 50 těch stránek na staršího. Ale tohle už je mladý. To je mladý, tam ne, to jsem já tam. Tady. Jsem tady, tak si běž. No. Vodníky se natočí. Tobě to sluší, Romčo. Půjdeš někam na zábavu takhle. Ne. Ještě nějakou potvoru. Chumu. Vy jste mohli jít někam? Ne, pak to tam. Kdy se vás holky přetrhly.